Cukr Sacharón je jedničkou na trhu už 90 let. Život je hořký. Bohu dík. Zde nakupuji. Zde jsem člověkem. Toaletní papír s těrema. Pro život, jaký je. Na hovno. Dotkni se slunce. Sponzorem pořadu je měsíc. Vaše bezpečnější volba už miliony let. Když jí miluješ, není co řešit. Není co řešit? Já ti dám není co řešit. Posloucháš mě vůbec? Musíme si promluvit. Pořád jenom čumí a pije tu svoji limonádu. Už nějakou dobu vás pozoruju. A řeknu vám, jste silnější, než si myslíte. A i když mi bude 200, cítím se tak maximálně... Na já vím. S naší čokoládou budete silnější i vy. Skvělou chuť si užijte hned a energie vám vydrží na celé dopoledne. Provaznictví Hengr. S námi to zvládnete. Představujeme pánské vložky Never. I muži mají své dny. I banku můžete mít rádi. Mimozemštění nám za peníze Američanů přes 5G síť otrávili naše mysle. A poznáte to podle toho, jak se mění to počasí, protože hodně vysoko lítají bombardéry a ty převážejí braky z východu na západ. I toto video posouváme vašim blízkým na feed. Facebook od firmy Meta. Na zdraví zdravému rozumu. To vám v televizi řeknou. Sponzorem tohoto spotu je Vysoká škola života. Jak se stalo, že vaše banka skončila v insolvenci? No, podívejte, náš slogan je banka inspirovaná klienty. Jo, a jelikož je většina z nich v exekuci nebo v insolvenci, tak jsme se inspirovali. Nemějte se hezky, zase. Banka inspirovaná klienty. Atomové kryty Dyatlov a synové. Tady je svět ještě v pořádku. Vážně, skvělý. Zatracenej Putin! Zde kupuji. Nezapomeňte, že videa vychází každý týden, tak přidejte odběr, protože... Vše ostatní je kompromis. A zapněte zvoneček. Nezradíte. Budu se těšit zase za týden. Ahoj!